Ahoj dámy a pánové, dneska si povíme, kdo je to Jax. Jax je vlastně taková postavička z Amazing digitálního cirkusu. To je vlastně takový seriál. Můžete se na něj určitě kouknout, je fakt hezký, doporučuju to zhlídnout. Jax je vlastně takový králík fialový, který má na sobě takový růžový kšandy a dělá v tom seriálu, takovej bordel. Prostě je tam všechny takhle zlobí postrkové, víš co, prostě kámo, bylo sranda. No, prostě doporučuji se na to kouknout. Tak kámo. Takže GG, bro. Takže. No nic, tady se mi to trošku nepovedlo, takže si to můžete poslechnout. Dostal jsem trošku rage base. Takže, úžasný. What the? Počkejte chvíli. Takže, sorry, jelikož jsem trošku debil, kámo, takže jsem to vypal, ale dobrý, máme to tady zase, takže Jax je postava z z animovaného internetového seriálu The Amazing digitální cirkus. TDC. Kdo je to Jax? Vzhled. Antropomorfní fialový králík s dlouhýma ušima a růžovými láči. Absolutně nevím, co jsou nějaký lačláci, kámo, ale prostě nějaký lačláci. Povaha. Je sarkastický, zlomyslný. Rád dává ostatním lidi na srozuměnou, že ho nezajímají. A neustále tropí žerty a naschvály. To je o to, čem jsem mluvil před chvíli, že furt tam zlobí v tom seriálu takhle různě postrkuje, že jo, ty ostatní členy toho Amazing digitálního cirkusu, takže tam takhle postrkuje, že jo. A role v seriálu. Patří mezi hlavní postavy obyvatele digitálního cirkusu, kde vystupuje jako takový hlavní vyznavač chaosu a černého humoru. To je ten jeho humor, jak jsem říkal opět. Dubbing. V původním znění jeho postavu namluvil hlasový herec Michael Kovach. A musím říct, že ten Michael Kovach, kámo, umí dabovat jakože fakt dobře, kámo. Za toho cením, jak ho nadaboval, kámo, dobře, takže tak. A co bylo dřív, než vlastně šel do toho digitálního cirkusu? Takže záhadná minulost. Stejně jako ostatní postavy v cirkuse byl Jax původně člověkem, který uvízl v digitální simulaci a nepamatuje si své skutečné jméno ani detaily z reálného světa. Takže to byl prostě člověk a nepamatuje si nic z reálného světa. Takže psychologie a chování. Unikový mechanismus, tvůrkyně seriálu Gooseworks, potvrdila, že Jaxovo kruté chování je jeho způsobem, jak se vyrovnat s faktem, že uvízl v digitálním světě bez možnosti úniku. Místo paniky zvolil apatii a šikanu ostatních. Takže prostě, že jo, to jsou ty černý vtipy, jo, jak jsme tady o tom mluvili před chvílí. Je sorry, že tady takhle blbnu kam s tou obrazovkou a tak no. Takže tak. Takže, teď tu máme absence empatie. Jax aktivně vyhledává situace, ve kterých může ostatní postavy, zejména plechou, gangl nebo strašnou pomny, jo. Idek. Tedy, vole, to je jedno, bro. Uvést do rozpaku nebo je vystavit nebezpečí. To jsou ty jeho vtipy, hloupý a tohle. Často fyzicky i psychicky ubližuje ostatním pro vlastní pobavení. Jo, to jsou zase ty vtipy, prostě, kámo. Místo, aby že ho zvolil tu dobrou, tak zvolil tu vlastně špatnou stranu. Takže, ideko. Sbírání klíčů. V první epizodě se ukazuje, že Jax vlastní klíče od pokojů všech ostatních postav. Tomu dává naprostou ztrátu soukromí nad ostatními
a možnost kdykoliv prohledávat jejich věci. Takže kdykoliv, kdy bude chtít, tak může jít do jejich pokojů, protože má vlastně klíče od těch ostatních vlastně v tom seriálu postav, tak oni tam mají takový pokoje a on má vlastně klíče od všech těch pokojů, takže kdykoliv, když ten Jax vlastně chce, tak může jít do těch jejich pokojů. Vztahy s ostatními postavami. Ragata se snaží udržovat v cirkuse optimismus a morálku, což z ní dělá dokonalý terč pro Jaxův cynismus. Jax ji často ignoruje nebo ji schválně nechává v nebezpečných situacích. Například, když ji nechal na pospas abstrahovanému Kaufmovi. Jo, to je další Jaxovo na schválu. Gangle je Jaxovou nejčastější obětí. Jax jí s oblibou a záměrně rozbíjejí její masku. Jo, Gangle je taková postava, která má vlastně na hlavě masku a furt tam vlastně brečí, nebo je taková smutná ta Gangle. Komedie. Čímž jí nutí nosit masku tragédie a neustále plakat. To je, o čem jsem teď zase mluvil, že furt takhle brečí vlastně a je taková smutná furt. Pomny, k nové člence cirkusu, jo, ona tam v tom cirkusu je nová, vlastně v epizodě první, tak tam přijde ta Pomny do toho digitálního cirkusu. Pomny, k nové člence cirkusu se chová povýšeně, využívá její zmatenosti z nového prostředí k tomu, aby si z ní utahoval. A nijak se jí nesnaží pomoci se adaptovat. Jo, zase ty jeho vtipy Jaxova hloupý. Kane, prostě, ředitel cirkusu, jo, ten tam vlastně vede ten cirkus, ten digitální cirkus tam vede ten Kane. Jax respektuje pouze tehdy, když z toho má prospěch, nebo když Kane představuje bezprostřední hrozbu. Jinak se snaží obcházet jeho pravidla. Jo. Takže zase Jax ke Kaneovi nemá, jako má o trošku lepší city než k ostatním vlastně, ale jinak se chová zase jeho pravidlama ten Jax. Takže. Vzhled a design. Jeho design je inspirován klasickými kreslenými postavičkami z 30. let. Styl Ruben House Animation, jo, třeba, což kontrastuje s jeho temným charakterem. Má fialovou srst, extrémně dlouhé končetiny, žluté oční bělmo s černými zorničkami a neustálý široký až lehce děsivý úsměv, který málo kdy mizí z jeho tváře. Zajímavá tě víc konkrétní detail, můžu se přiblížit. Jak se Jax choval ve druhé epizodě v Candy Kingdom. Zase opět jeho chováním, těma vtipama. Furt jako v každé epizodě vlastně se snaží být vtipnej. K těm členům cirkusu a tohle. Ale jako jim to nepřijde nějak vtipný, že jo, těm ostatním. Oni to bude jako urážku vlastně Jaxovi. Prostě Jax se chová furt tak vtipně, jakoby až hloupě. Ale je furt moje nejoblíbenější postava v Amazing digitálním cirkusu. Ale v 9. epizodě už je taková ta smutná epizoda, trvá to hodinu a nejlepší český dubbing mají Okurky v Malinovce. Takže kdybyste se chtěli kouknout na Amazing digitální cirkus, tak určitě Malinovky, prostě Okurky v Malinovce. Ty to máme jako nejlepší dubbing, kámo, cením. Takže tak, kámo. No, to by bylo tak všechno. Doufám, že se vám líbilo, bro, kámo, já už tady úplně, kámo, vyřízený z toho mluvení, bolí mě hlasivky jak prase, kámo. Prvé jsem to musel stopovat, takže doufám, že jste si video užili, můžete mi dát like a odběr a něco hezkého napsat do komentářů.